Klapka 8953. Celých jedna. Dobrý, tak zdarec, vítáme vás u našeho vůbec prvního videa. My jsme tým VBR, neboli Wannabe Racers. Chtěli bychom točit o nějakým, budeme začínat takovým low budget závoděním, tak jak začínáme my sami. Jelikož jsme se přihlásili do 6hodinového vytrvalostního závodu Gun Balkan, který se pojede v Mostě 12. prosince. A hlavní podmínkou je tam nákupní cena vozu do 25 000 korun. Takže tímhle směrem bychom to zatím chtěli ubírat. Jinak, aby jsme se představili, tak já jsem Vojta. Já chtěl, aby to bylo vtipný. Já jsem Zdeněk. A já taky Vojta. Což je trapný. To nevadí, si zvyknete. Přesně tak. My se chceme snažit dokumentovat naši cestu k závodění. Doufáme, že to vás bude trošku bavit. Budeme dokumentovat celou cestu 6hodinového závodu. Závod jako takovej. A myslím si, že na příští video chystáme blíž přiblížit náš vůz, který vidíte po naší levé straně. Což je Ford Puma ve zkratce. 1.7, 125 koní, tuna váhy a 5 manuál. Zatím bez turba. Zatím předokolka. Ale je to strašně odlehčený teďka, protože jsme z toho vytáhli všechno, co šlo, co nepotřebujeme. Takže kolik to váží přesně nevíme, nezvážili jsme to. Ale určitě je to hrozně moc a hrozně to s tím vyhrajeme. Připravovali jsme auto na závod tak jako to nejdůležitější, aby to auto prostě dojelo, aby to vydrželo těch 6 hodin nějakého zápřehu na okruhu. Co všechno jsme asi dělali, tak můžeme říct v nějakým dalším videu. Jestli nějaký další vznikne, já doufám, že jo. No, víceméně jedná se prostě o základní údržbu vozu, přece jenom je to furt série, a takže jako olej byl samozřejmostí, ale proběhlo i mnohem víc úprav a moc jsme se u toho nasmáli, takže se máte na co těšit. Hodně jsme u toho i zanadávali. Já hlavně. Protože přece jenom jako jsme takový kluci z kanclu, všichni tři. Nejsme žádní mechanici, takže co šlo, jsme si na tom dělali sami, aby jsme si řekli, že to prostě zvládneme, aby jsme ji ušetřili, protože fakt jedeme co nejvíc low budget, aby prostě bylo vidět, že takhle, myslím si, že hodně lidí chce závodit, ale vždycky si říkají, my jsme si to vždycky říkali taky, jako ty vole závodit, nemám, jako co všechno to stojí. My jsme vlastně zvažovali, dřív jsme se dívali ten Makeup seriál, a tam už je to úplně někde jinde, tam je jako auto, já nevím, dejme tomu začínáte na 300. No, protože tam jde o to, že i přesto, že je to amatérský závod, tak ta konkurence je tam dost vysoká a nejsou tam žádné limity aut, co se týče cenového ohodnocení. Jedná se jen o rozdělení do kategorií a jaké auto tam máte, tak to už je jedno. Nejde o to, že vy musíte pořídit drahé auto, ale ty komponenty, co do něho dáte, aby vydrželo a bylo konkurenceschopné, je prostě úplně jako jiný level, než co jsme si vybrali teďka. Což neříkám, že bychom něco takového nechtěli jezdit, ale pěkně pomalinku. No a vlastně s Gun Balkanem přišel tady Zdeny, ten nám to poslal, ten to objevil a víceméně reakce byla jako jednoznačná. Jo, jdeme do toho, protože kdo by jako nechtěl koupit levný auto a jet se projet na závod. Což největší překážka se ukázalo, že bude přihlášení, protože ten zájem, jak říká Vojta, byl obrovský a asi během minuty byl komplet závod vyprodaný. Během další minuty byl vyprodaný další dodatečný termín, takže jak je vidět, těch lidí o to stojí fakt spousta. A někteří samozřejmě těch komponent závodních řeší víc, někteří míň. My zatím máme závodní madla na dveřích a rozpěry mezi tlumiči, takže tak moc je ten vůz závodní, ale má polepy, což
už z něj dělá závodní vůz, takže nedá se to samozřejmě srovnat s běžnou Pumou, kterou potkáte u nákupa, tahle je závodní. Přesně tak. Samozřejmě velký problém je 6-hodinový závod a auto do 25 tisíc. To je hodně velký problém. Jakože já kdybych si kupoval za 25 tisíc auto na daily, tak bych měl problém, jestli 6 hodin můžu dojíždět do práce. A na to 6 hodin to nějakým způsobem týrat na okruhu. Takže jsme se bavili o tom, že se budeme snažit to netýrat, i když to bude v západu, bude možná těžký někdy. Ale budeme se snažit na to auto být aspoň trochu hodní, aby to holka vydržela nějakou dobu kroužit. No. Samozřejmě podmínkou závodu je, nebo ne podmínkou, závod vyhraje ten, kdo dojede nejvíc kol. Takže jak jsme k tomu, proč jsme tady to auto vybrali, chtěli jsme samozřejmě do 25 tisíc, což je v pravidlech běžná cena. A chtěli jsme co nejjednodušší auto, nejjednodušší techniku, aby byla velká šance, že to vydrží. Takže jsme se chtěli vyhnout nafťákům, byť ty mají výhodu v menší spotřebě, nemusíte tolik tankovat. A chtěli jsme se vyhnout turboautům, který sice mají lehkomání další koně, nějakým čipem, takovýma věcma, ale je tam spoustu komponent, které se můžou pokazit. Takže proto jsme nechtěli turbo, respektive mod turboaut v tomto budgetu ani nebylo. Ideální by byl možná nějaký 6válec benzín, ale zase v rozpočtu nic nebylo, takže jsme šli po menší váze, malý autíčko, relativně silný motor bez nějakých komponentů, co by se mohly pokazit. Takže tak nám vyšla Ford Puma. No taky jsme to brali, protože vlastně ty jsi to šichvár měl, takže to auto nějakým způsobem znáš. Nějaký, jak bych řekl, Doug Demuno, jak to říká? Quirks and features? Quirks and features. Takže už znáš nějaký vychytávky, co tam je, ještě musím odpojit ten omezovač, dneska na mě zase vytrestal. A taky jsme si řekli, že chceme prostě to benzínové auto, protože je to větší zábava. A kupé jsou cool. A o tom to podle nás hlavně je, že to bude zábava, že si to nějakým způsobem užijeme. Samozřejmě si to nejvíc užijeme, když vyhrajeme, ale jedeme si to hlavně užít si tu srandu a zajezdit si. Rozhodně a hlavně taky tenhle závod si myslíme, že je taky o strategii a o tom, kolik času člověk s autem nebo tým s autem stráví v boxech. A jelikož těch úprav doufáme, že na tomhle při závodě bude co nejméně, jak říkal Zdený, nemusíme nechávat dochladit turbo a ostatní věci, tak i tím nadežemneme nějaký čas a je větší šance vyhrát. Najet víc kol, strávit víc času na trati. Uvidíme, jak tam ostatní budou chladit turba, když zápalu je tam. A nebo jak je potom vyměňovat, když nedochladí. No každopádně je to jedna z dalších jako důvodů té low budget cesty, že nemusíme řešit spoustu problémů navíc, které v tom autě prostě nejsou. A třeba nepřehřejeme pneumatiky. Třeba. Což by mohl být jaký problém, že málo koní je vlastně výhoda. Tak. No ale už jsme se s tím byli párkrát projet a zjistili jsme, že i málo koní může znamenat spoustu zábavy. Protože jak tady zaznělo, to auto váží tunu. Možná i pod naším super odlehčením. Takže je to takový hrozně agilní, hrozně živý, malinký autíčko. Uvidíme, jak se popere s tím velkým okruhem. No. Asi by byla spokojenější ve vysoký mítě, No. ale tam bych nebyl spokojený 6 hodin já, takže... Asi tak. Dobrý, takže to bude úvodem asi všechno. Já si taky myslím, že jo. Doufám, že jsme všechno řekli, jestli si na něco vzpomeneme, řekneme vám to v dalším videu. Taky představíme auto, pořád v dalším videu, ukážeme jak to jezdí, co tam je, není. A budeme se snažit, aby to bylo co nejdřív, protože jsme v tom světě i natáčení a stříhání videí a youtuberingu nový, takže se všechno učíme za pochodu, děláme to všechno po práci, o víkendech nebo jako dneska o svátku, takže nám to možná bude trvat trošku díl, tak jestli vás to zajímá, mějte s náma
trošku strpení, ale snažíme se. V našem věku konec konců. V našem Představte věku. si, že budete babičce vysvětlovat TikTok. Jo. Tak to je podobný. To jsme my. Jo, tak TikTok budete muset vysvětlit i mě. A to jsem si myslel, že jsem ještě mladý. Příště pojedeme tutoriál. TikTok. Dobrá. A taky v popisku videa, když tak koukněte na náš Instagram, ti, co najdete tohle video, věříme, že hodně lidí, nebo většina těch prvních sledujících nalezne naše video přes Instagram, ale vy, co naleznete video přímo na YouTube, snažte se podívat na náš Instagram a třeba vás tam náš profil zaujme a budete s nás sledovat i tam. A nezapomeňte nechat koment, protože za 20 let budete moct napsat, byl jsem tady první, byl jsem pionýru toho nejlepšího YouTubeového kanálu s autama. Přesně tak. A to je motivace a Jo. to se vyplatí. Jo. Takže jestli vám video bude líbit, dejte určitě odběr, like. Mrkněte na náš Instagram, kam dáváme častěji z příspěvky, co zrovna děláme, co se snažíme dělat, co se děje. Takže třeba vás to bude zajímat i tam. No a zkuste nás trošku šířit i formou sdílení a ukažte nás třeba kamošům známým nebo nějakým autičkářům, no. Přesně tak. My se za odměnu budeme snažit natáčet co nejlepší Přesně videa. tak. A Co dokážeme. kdo nám chce přispět, tak tak pište. Kdo chce reklamu na auto, pište. Obličej na blatník, na kapotu. Přesně. Může být? Na kapotu teda ne, ale... Dikobrazy neděláme. Tak jo, mějte se a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Čau. Nebo to, abych si začal. Gratuluju, právě jste našli ten nejlepší kanál na celém YouTube ohledně automobilů. Okay. A my nebudeme mít žádný pozdrav, jako zdarec palec, nebo... Dobře, aloha, děloha. No, Zdar. nebo... Čau. Je. Ale jako pozdrav, Ahoj. pozdrav jako se může doladit taky časem s každým videem. Motorům zdar. Takže zdravím Racers. Zdravím Racers.